Dobrý den, moje jméno je Jirka Nosek a nacházíme se ve Fish and Chips Dlouhá 21. Teďka vám ukážu vlastně přípravu Fish and Chips. My primárně používáme takhle krásné filety tresky, který stačí už jenom hezky nasolit. Teď důležitá část, lehce obalit hladký mouce. Tak a takhle hezky ponořit do pivního těstíčka. Tak a smažíme 180 stupňů krásně až do zlatova. Teď si ukážeme přípravu mašipí, což neodmyslitelně patří k fish and chips. Mašipí v překladu vlastně hráškový pyré. Tak, do lehce zahřátýho rendlíku přijde máslo. Lehce jenom, žádný vysoký teploty. A hned jak se máslo povolí, tak přidáme cibulku a lehce spěníme. A teďka pěkně 2-3 minutky spěníme hezky na nízkém plamenu. Teď jsme ve fázi, kdy máme téměř ideální texturu té cibulky a poznáme to tak, že ta cibulka už jde lehce rozmáčknout mezi prstama. Teď přidáme hrášek. Tak a zase jako u cibulky 2-3 minuty pěkně spěnit, aby se nám odpařila přebytečná voda. Dochutíme lehce solí, trošku pepře. Tak, teď když máme takovouhle perfektní konzistenci, takováhle konzistence je úplně to, co jsme chtěli, tak si vezmeme domácí ponorný mixér a takhle půlku toho mašipí hezky vyturbíme. A takhle má vypadat perfektní mašipí. Tady máme perfektně usmažený fish and chips, respektive jenom rybu. Tak. Používáme sladový ocet. A teď jenom následně ukážu, jak má vypadat perfektní ryba. Takhle. Přistoupíme teda k finální prezentaci fish and chips. Neodmyslitelná klasika, noviny, domácí hranolky, pěkně nasolit. Ryba. Nesmí se zapomenout na finále sladový ocet. Takhle by mělo vypadat perfektní fish and chips.